Tak, zapneme přístroj, dáme elektřinu. Kde je? Tak, přístroj pípl, dáme kávu. Dáme vodu. Tak, máme kávu, máme vodu, dáme šálek, podám. Podám šálek, dáváme šálek, nazvihneme šálek, dáme mléko. Naliju mléko. Ještě trochu, že to potom vyleju. Tak, mléko je po rysku. No a zkusíme teda udělat první kávu. Servis nahlásil, že přístroj je bez závad a že udělali kolem 20 káv. Tak jsou zvědaví na to spuštění. Takže dáme. Tak. Přístroj je spuštěný do provozu. Nějak těžej se rozbíhá. Ale možná to tak má být, nevím. Nyní přístroj nabíhá. Tak. Probíhá možná čištění, nevím, zatím. Ano. Jo. Voda pěkně kalná, takže oni mašinu ani nevyčistili. Tak, prozatím naběhly světýlka tak, jak mají být, ledky. Takže přístroj je nachystaný. Přístroj je nachystaný, ledky svítí a správně, jak mají, a spustíme první kávu. Je tady toto s mlékem? Jo. No a uvidíme, jak podle servisu, kdy to udělalo 20 káv, tak uvidíme, kolik káv to udělá, protože já budu zkoušet po 10. kávu. Zapomněl jsem dát mléko, to nevadí, to já ne zapomněl, ale nenastavil jsem to já utřu. Tak. Takže první káva je udělaná, přístroj svítí na pokračování, takže zkusíme, jdu to vylet a zkusíme další kávu. Tak, já to jenom utřu, vydrž vteřinu. Tam nemám to mléko na kameře rozlété, tak
Dáme na druhou kávu a zmáčkneme přístroj. Minule nám to vyplo u druhé kávy. Musím kontrolovat mléko, aby tam byl dostatek. Tak, mléko jsem dolil. A děláme druhou kávu. Přístroj se dal do provozu a je nachystaný na další pracování. Jdu vylévat kávu. A dávám na kávu, na třetí kávu. Zapneme znova přístroj. Tak, přístroj dává kávu třetí. Nevím, kolik je nastavené velikost pohárku, ale to by mě nevadilo. To nemá na nic vliv, to by se nastavilo potom. Jdu kávu vylét. Máme 3 kávy. Tak. Máme 3 kávy. Přístroj ledky svítí jako na pokračování přístroje. Tak zkusíme další kávu. 4. káva. Čtvrtá káva a prozatím nesignalizuje, že je v misce více vody, přesto se podívám u 5. kávy na misku. Pokud to tu 5. kávu udělá. Přidávám mléko. Jdu se nachystat na další kávu mléko.
Tak, doleju mléko. Kávu to udělalo velmi málo, ale je to určitě nastavením přístroje, to zkontroluju. Potom máme čtvrtou kávu. Chystáme pátou kávu. Dáme do provozu. Aha, kávu, dosypeme kávu, doplníme kávu. A nachystám si kávu další na doplnění. Toto je pátá káva. Tak, udělalo to pátou kávu, kdy je to vlastně poprvé, co to udělalo 5 káv. Sám jsem z toho překvapený. Jdu vylét kávu a nachystáme na další. Tak, udělali jsme teda 5 káv, což je poprvé, co to udělalo tolik káv po sobě. Dáme 6. kávu. Mléko doleju. Po této kávě zkontroluju misku s vodou. Než se udělá káva, nachystám si vodu na dolítí. Přístroj dělá 6. kávu. Jsou z toho nějaký zmatený, protože nikdy to neudělalo 6 káv. Neudělalo to 5 káv. Jedenkrát, co se podařilo, to udělalo 4 kávy, jinak vždy po 3 kávách. Jdu, oddělám kávu, nachystám na další. Na 7. Nachystám na 7. kávu, překontroluju misku s vodou. Vyčistím misku. Vyleju vodu. Vypláchnu misku. Vysuším.
káva dělá puky. Dáváme zpět spodní misku, je vyčištěná, vypláchlá, doleju vodu do kávovaru. Máme dole to, nachystáme 7. káva. Takže 7. káva. Spustíme přístroj, doleju mléko. Takže přístroj dodělává 7. kávu. Z přístroje jde mírná pára, ale to je v pořádku, protože je to 7 káv za sebou. Prozatím přístroj překvapivě jde. Nahlášená znova porucha. 7. káva, servis. Ten servis řádně ven zblízka, aby byl pěkně ostrý a můžu mě vykládat o 20 kávách. Jo? Udělána 7. káva, znovu servis nahlášení. Tak. Jdu vylét kávu, vyčistíme přístroj, zabalíme a odesíláme zpět na reklamaci.